Dobrý večer. Vítám vás na tomhle nádherném místě v katedrále svatého Bartoloměje. Je to krásný gotický trojlodní chrám z konce 13. století, který je dnes už naší národní kulturní památkou a v posledních 3 letech, jak sami nejlíp dobře víte, prošel nákladnou rekonstrukcí. Z jejich výsledků se v těchto dnech už můžeme těšit. Moc děkujeme, že jste přišli a společně s námi si užijete koncert slavnostně uspořádaný ke znovu otevření katedrály. Naším cílem dnes ale není jen se potkat a vyposlechnout si krásné písně, ale náš cíl je i dobročinný, benefiční. Chci vás ujistit, že 100% výtěžku z dnešního kulturního programu bude věnován lidem v nouzi, konkrétně samoživitelům a jejich dětem. Půjde na nákupy jídla těmto rodinám, což je věc, které se spolu s přáteli věnuju už rok. A tyto peníze půjdou na nákupy i rodičům samoživitelům přímo v Plzni a okolí. Moc vám děkuji, že jste dnes přišli a přeji vám krásný kulturní zážitek. Náš slavnostní koncert zahájí chorální introitus z obřadu Květné neděle o Kristově vjezdu do Jeruzaléma. Na něj pak naváže skladba o lidu Izraele, který Kristovi vyjde vstříc. Autorem této skladby je Giovanni Pierluigi da Palestrina. Ještě jednou děkuji, že jsme tu společně a krásný kulturní zážitek. Nyní mi dovolte sem ke mně pozvat biskupa plzeňské diecéze, monsignora Tomáše Holuba. Dobrý večer. Dobrý večer také ode mě vám všem. Apoštol Jakub na závěr Bible píše, že v okamžiku, kdy potkáme lidi, kteří jsou potřební, tak nestačí jenom slova. Sice krásná, ale že to, co je potřeba, aby jsme byli pravdiví, je konkrétní pomoc. A tak já jsem moc rád, že
v tomhle krásném prostoru nezní jenom krásná slova, ale také se pořádá akce, která má zcela konkrétně pomoci těm, kteří to potřebují, samoživitelkám a samoživitelům, kteří jsou asi mnohdy ve velmi složité situaci. A tak děkuji vám všem, že k té kráse tady přidáváte něco konkrétního, co znamená pomoc, která půjde, jak říkala paní Fridrichová, 100% z výtěžku dnešního koncertu těm, kteří to tady u nás v Plzni a v okolí potřebují. Tahle ta celá rekonstrukce stála spoustu peněz. My děčíme Evropské unii, že ve velkém nás podpořila. A já jsem rád, že jestliže Evropská unie může pomáhat ve velkém, takže my se k tomu přidáme v tom malém. Ale konkrétně, protože o to konkrétní jde a děkuji, že vy to svojí přítomností jednoznačně vyjadřujete. Ještě jednou hezký večer. Pane biskupe, děkujeme za milá slova a nyní k vám pozvu sem k nám i plzeňského primátora, pana Martina Baxu. Dobrý večer. Vážený otče biskupe, dámy a pánové, drazí hosté, já jsem velmi potěšen tím, že ten několikadenní cyklus otevírání rekonstruované katedrály svatého Bartoloměje je zakončen právě takovou událostí, jako je charitativní koncert. Jsem moc rád, že k tomuto charitativnímu koncertu přispělo naše divadlo Josefa Kajetána Tyla, že je to vlastně spojení diecéze, kulturní instituce a našeho města pro dobrý účel. My jsme se jako vedení města Plzně rozhodli tomuto koncertu přispět částkou 20 000 korun, ale také chci říct, že podpoře samoživitelů a samoživitelek se věnujeme dlouhodobě a já sám znám řadu zcela konkrétních případů, protože ono se řekne samoživitelky a samoživitelé, ale za těmi dvěma slovy jsou úplně konkrétní případy maminek a tatínků, kteří jsou ve velmi obtížné situaci a kteří tu konkrétní pomoc velmi potřebují a právě plzeňská diecézní charita i další organizace jim velmi pomáhají. Chtěl bych připomenout, že kromě toho dnešního cíle koncertu, což je podpora nákupu pro potravin pro samoživitelky a samoživitele, bych chtěl poukázat ještě na jednu věc. Paní Dora Fridrichová se kromě této iniciativy potravinové pomoci věnuje také tomu, že pomáhá samoživitelkám a samoživitelům s výpočetní technikou, protože ta krize, která teď přišla, koronavirová pandemie, bolestně obnažila to, jaké jsou velké rozdíly ve vzdělávání v naší zemi a právě tito lidé, tato skupina velmi pomoc potřebuje také a naše město tomu také velmi intenzivně pomohlo. Dámy a pánové, myslím si, že právě ten dnešek, ten dnešní okamžik, kdy se v tomto nádherném prostoru s otcem biskupem potkáváme a kdy se radujeme z toho, že katedrála svatého Bartoloměje se ukázala v této plné kráse, je o to důležitější zcela konkrétně nejenom vzpomenout na ty, kteří jsou v nějakých problémech, ale zcela konkrétně jim pomoci. A já vám všem, každému z vás, děkuju za to, že jste účastí na tomto koncertě, pomohli těm, kteří jsou možná skryti a o kterých tolik nevíme a kteří tu pomoc moc potřebují. Děkuju. Pane primátore, děkujeme za podpůrná slova a ještě čekáme na třetího pána v pořadí, pana Martina Otavu, ředitele divadla Josefa Kajetána Tyla. Dobrý večer i vám. Dobrý večer, otče biskupe. Dobrý večer, pane primátore, dobrý večer vám všem. Možná někoho překvapí, že právě v těchto prostorách vystupuje ředitel divadla, co by řečník, ale ono to má svou logiku. Za prvé, české divadlo se právě zrodilo ve středověku v kostelech a pak šlo mimo kostely. No a my jsme si s otcem biskupem řekli, že navážeme na tuto slavnou tradici vzniku českého divadla a tak vám chci prozradit, že jsme uzavřeli s otcem biskupem takové, řekněme, deklaraci o spolupráci a to 17. listopadu loňského roku a tu jsme si nadělili jaksi pod stromeček. A v tomto roce již máme taková tři děťátka vzniklá z této spolupráce. Za prvé je to dnešní koncert, na kterém se podílí divadlo Josefa Kajetána Tyla. Pak uvedeme v září svatou Ludmilu, kde bude 120členný sbor.
a do třetice uvedeme na dušičky Requiem Wolfganga Amadea Mozarta. Takže máme radost z tohoto programu a chtěl bych veřejně otče biskupe vám poděkovat za vstřícnost. Moc nás to těší a máme z toho radost. Děkuju pěkně. Pánové, moc děkujeme za milá slova. Já vám odejmu mikrofon, pane řediteli. Já jsem hledal, kam s ním. Děkuju. Děkujeme moc. My ještě i s dalšími skladbami zůstaneme v Itálii, ale přeneseme se do 19. století, do prostředí měšťanského salonu, a to prostřednictvím tří duchovních zpěvů Víra, naděje a dobro z pera Giacoma Rossiniho. V hlavní roli ženský sbor a varhany, k nímž se v poslední skladbě připojí i sólový soprán. Thank you.
víra, naděje a láska. To jsou tři božské cnosti, tak jak jsme o nich slyšeli teď podání Joaquina Rossiniho. A jak píše text také, který nás provází dnešním koncertem, možná o nich bylo zpíváno italsky vznešeně a romanticky, tak jak to odpovídá 19. století. Ale já bych chtěl, abychom tyto tři božské cnosti také pojmenovali teď možná česky a prostě a kratičce modlitbě, tedy ve způsobu řeči, pro který tento chrám byl postaven. Zvu vás všechny, kdo chcete, abyste se v duchu k mé modlitbě připojili. Bože, stvořiteli dobrých věcí, prosíme tě, aby v našem srdci sídlila víra, která důvěřuje druhým a také důvěřuje tobě, náš Pane a Bože. Prosíme, aby v našem srdci sídlila naděje, která je schopná očekávat dobro i v situacích, kdy lidský rozum dobro nevidí a stojí na pokraji zoufalství. A prosíme, aby v našem srdci také sídlila láska, ta ochota přát a usilovat o štěstí a dobro druhých, zapomínat na sebe a vydávat se ve prospěch těch, kteří jsou nám blízcí a pro které naše srdce hoří. A prosíme tě, aby ta, která nás provází jako matka dobré rady, nás na této cestě víry, naděje a lásky posilovala svou přímluvou. Amen. Měsíc květen je zasvěcen odkazu vyjádření úcty k Panně Marii. A jedním z nejkrásnějších místních odkazů je i tato plzeňská Madonna. Právě proto má mariánská tématika i čestné místo v dnešním slavnostním programu. Asi nejznámější skladbou k Panně Marii je slavná Ave Maria. My si nejprve připomeneme její rané zpracování od Johannese Bramse a poté také tři drobné duchovní skladby od Antonína Dvořáka. Ave Maria Stella, O Sanctissima a Ave Maria. Thank you.
Závěrečná skladba dnešního koncertu pochází z pera skladatele, jehož životní osudy jsou přímo spjaté s městem Plzní. Zdeněk Lukáš zde v letech 1953 až 63 působil jako redaktor rozhlasové folklorní stanice a založil i pěvecký sbor Česká píseň, říkám to správně, který vznikl pro účely rozhlasového vysílání původně. Jeho skladba Lucerna Domini z roku 1994, kterou uslyšíte za chvilku, zpracovává Šalamounova rčení. Základní myšlenka této písně je, že lidská duše je boží světlo a zakončí dnešní slavnostní koncert. Oh,
Jsme bohužel na konci, tak když dovolíte, všechny ty, kteří pro vás připravili tenhle krásný kulturní zážitek, pozvu teď k nám dolů, abychom jim společně mohli zatleskat. Chci pozvat ředitele opery divadla Josefa Kajetána Tyla, pana Jiřího Petrlíka, sbormistra Jakuba Zichu, katedrálního varhaníka Aleše Noska a ženský sbor opery, který zaspívá přídavek Šel Kristus hájem. Prosím, pojďte k nám dolů. Děkujeme mnohokrát.